tady ten strom, co to je? Takže se mi to seká, fuj. To nejraději zničím. Se tady něco vezmu. Tak. A jdu to zničit. Jenom rychle tady řeknu, že to se tady můžete vidět, jak se to jmenuje a jdeme na to. Dobrý. To bude. Jsme tady. Jo. Jsem malá vypadla z mapy, jdeme na to, dobře. Dobrý. Jdeme to zkousat. Je to dobrý, strašně. Vezmeme si blok, že jo? A to se mi nelíbí, tak to prostě zničím. To nemůžu vzít, já to chci vzít. Ne, uzvanu to, no. Jak už jdete vidět dole, tak tam se mi objevuje to, jak jsem velký moc, jo. Až to jde úplně na konec, tak na to můžu kliknout. A všechno se mi to restartuje. A co po mně chceš házet? Ty si na mě nemáš co dovolat. Vem to. Yes. Ze začátku je dobrý si prostě tady něco, pak prostě jíst takovou čáru. Jo, já tohle se budu pokračovat až do konce. No, mám řekl, dobrý, máme tady zase takovou čáru, no to nevadí. Vlastně tady tohleto. Já už dokážu vzít blok? Super. Tady se strašně moc lidí. Začíná se mi to sekat, to se mi nelíbí. A jít tam nahoru. Pojď, jo, dobrý. Teďka se ještě tam musím dostat nějak. Tak nejlepší způsob, jak je. Prostě vzít blok. Dobrý. Můžeme jít, jsme vevnitř? Můžeme vylez nahoru, nemůžeme. To nic, tak to nic. Dáme to, můžeme tady pořádně všechno sníst. Tak, jíme. Ale nám bude čas. Já musím jít co nejvíce do středu za chvilku, protože nikdy nevím, jak ta mapa může být velká. Takže protože když bude třeba malá, tak můžu vypadnout skrz vod, nebo když se mi to pomalu načte, tak taky můžu spadnout, protože se mi nenačte zem. Jo, však to znáte, pokud to hrajete. Chci tady utrhnout kousek stromu. Já jsem si broupil celou kládu. Tak tady. Kousek vezmu, to je docela velký blok. Vezmu a hodím. Počkat. Co chceš? Já jsem větší jak ty a dokážu tě úplně lehce zabít, no. Protože těž jakoby oni po mně, když něco hodí, tak mě to buď to sebere damage, no prostě mě to vyhodí vysoko a taky mě to sebere damage, jo, takže to není moc výhodný. Ale já chci to něco zničit, že házím. To sežeru. Tak nic. Jím. Z toho nic nezbylo z toho stromu. Hop. Ono to je strašně dobrý, jak to můžu prostě vzít a vyhodit. A teďka co to je, já to ani nedržím, já to držím na kousku vlasu. Chci se tady kouknout. Tak. Co je to, vypadá jako kdyby jsem měla seračku v těle. Tak. Chápu, že to co bude dobrý. Co tady děláš ty? Škoda. Ono tady někdo trefil. Tady... sorry. Počkat, já jsem trefil jeho naší. No to je jedno. Já se teďka
Co velké, tady týpek sebral strom. Teď je úplně všechno zničený. Teď ty díry. Ale to vypadá dobře, když to oddálem. Potřebuji to víc do prostředka, aby se pak nevypadlo z mapy. Tak. O? No já to říkám, já ti to říkám. Ne, já vypadnu. Já to říkám. Ale se to pomalu načetlo. To strašně pomalu načítá ten pomyl. O, máme zase na nule. Co se dá dělat, no. Yes, co nejvíc. To tady je všechno vůbec. To se seká strašně. Já chápu, že tady prostě každá kostička, každý blok je naprogramovaný tak, že prostě se to dá sebrat. Chápu, že se to seká. A protože se jako to neseká. Když tam máte na obrazovce jenom jednoho hráče, tak to je dobrý. Na sebe, tak to je dobrý. Když máte víc, tak se to seká, no. Co se dá dělat? Tady je strom. Se mi nelíbí, protože je větší. Jestli chcete, tak dejte like. Tak, vezmu si blok. Nechci se tam dostat. Dobrý. Tak, pojď, znič to. Dobrý, jsem tady. To chci sebrat. Pojď. Mě tady starolujeme z těch koule. Jaj. To jsem nějaký velitelství Robloxu. Na té hradce půjdeme podívat teda. Nevím, co je v tom velitelství Robloxu, ale bylo by hustý, kdyby to spadlo. No, ty věci tady můžou padat i. A taky i já z mapy můžu padat. No, to je pravda, no. Uj. Bum. Tak, hotovo. Máme tady ten blok. Dobrý. Tak. Dobrala jsem si trošku kamena. To. Nevím, kdo to chce. A to, co hrát, je to docela zábavný. Yes. To já už natáčím 7 minut. Tak. A teďka to spadne, to bude hustý, koukejte. Bum. To je jako míč, prostě jako kdyby někdo chtěl hrát fotbal, tak on se to odvalil, takovou to zmizelo. Tady chci, aby to spadlo. Op. Jo. Tak, no. Tak. To spadlo pořádně. Souknu si, bude padat. Spadne. No já už by se mít do středu pomalu, protože nějak by se vypadlo z mapy. Nikdy nevím, jak ta mapa může být velká. Ta se je třeba hodně velká. Ti tady úplně utrhli. Koukejte na to. Kde ty kousky. 100 R. Tak jo. Teďka. Prosím dejte like, aby se dostal. 3, 2, 1. Boom. O, co tady? Jsem tady. A co tady děláte vy, hoši? Já jsem ho rozpukl, tak to sorry. Sorry. Oh. Promiň. Já tady mám s tím počítač. Tady to s ním, to je moje pěkně. Chci jít ale pomalu ven už. Chci jenom být moc dlouho, tak?
si vezmu a hodím. Tak. To spadlo. Já to seberu. Tak nic. Do středu. Ten skrček. Tak. Tak to chce zničit, ten malý skrček. To vypadá úplně jako kdyby se úplný červy prostě. Dobrý? Já chci tady dolů. Tak, zasaním to. Tak. To s ním. Pošel se zabarikádované. Kousek. Dobrý. Ale ne. No. To teda. Hop. Hop, hop, hop. A jdeme dolů. Tak to nic. No pojď, tak. Co tady je? Nic víc, no. Tady málo toho. Já radši půjdu pryč. Co to je? Já chci ven. Taky chci jít nahoru. Tak. Tak jsem ale spadl. To se všechno sníme pořádně. Co zábavný. Já chci tam ten hrát dát dolů. Víte, jak to myslím, že prostě spadne, jo? Ty věci můžou padat, lítat. To prostě jde všechno. Trošku si ukousnu a trošku tady hodím. Tak. Tady to má nekonečno pater. Tak. Já to tady okousám. Jako kdyby se byl nějaký červ. Co mi zdá. Tady musím zničit. Mám vážně je velký hlavat asi. Ještě to, že jsou docela hubený. To je celkem jen, ale tady si můžu najít, jak chci. Aspoň něco, no. Už to jsou docela tlustý tady. Prosím. Hop. To je ten. Dobrý, konec. Konec toho hradu je. To je konec toho hradu. Protože asi teďka už to jsem. Já chci ale tady. Hej, co Já se... Ten hrad spadl. Já jsem uvažil ho kousal, tak. Jak jsem to zvládl, tak ani nevím. Pomalu, jak jsem to zvládl. Jsem odhryzal úplně celý hrad. Počkat. Co si seberu? Tak. Máme to. Tak. Mám to. Tak. Tak a za chvilku to bude ohryzaná. Tak ještě takhle tady. Tak dobrý. Tak, ono to je dobrý. Si první o sobě, to vypadá dobře. Strašně. Hryz a hryz. To bude chytřejší jako to hryzat zvenku. Tak.
Zase to spadlo. To je. Z toho... Mama se to dotáhla. No, dobrý, no. Tak. Zničím to tady. To někdo, králíček mi tady obtěžuje. Zase něco do něčeho námočil. No mě to je jedno. A hlavně už to tam prožírá ten hrad týpek. Nová mapba, nová šance. Ne! Je to tak otravný. Je tak otravný vždycky, ale se tak pomalu načítá. To je tak špatný, no. To jsou teďka zase na nule. To jsem poprvé na nule. Nejsem. Dobrý, no. To tady můžu zničit, podle mě. Tak. Sorry. Nemůžu jako zabít jedním hitem, jo. Nemůžu zabít jako jedním hitem, klidně. Protože on je velký. Tak to sorry, typku, sorry. Doufám. Dobrý. Vyhýbej se. Tak to je napínavý. Help me. Jako on mě může sebrat půlku života. Ještě mě vyhodí úplně do vzduchu. Jo. Běž, dobrý. Tak. Tak. Okoušeme to tady. Tak. Musíme to tady okousat, aby to spadlo. Kdyby to spadlo, to bude vypadat tak cool, když to spadne. Tak. Poslední. To úplně zničil. On si myslel, že to jsem já, ale nejsem. To já, no. Hort si to nedokázal. Já jsem ho nám prostě hitl, jenom jsem to chtěla, aby to spadlo. Já jsem říkal, že to lítá, ale ne až takhle, jo. Co děláš? To zatočí na mě. Hej! To je docela nebezpečný. No to je vážně jako docela dost nebezpečný. Dobrý, zase hodnička, no. Prosím tě, přestaň. Prosím. Skoj se někam tady. Tady, když to zničí, tak to nevadí. Tady to můžu pořádně sežrat. Můžeme se jít do středu. To není vůbec příjemné. Tak dobrý, jíme. Já už bych se s vámi rozloučil. Jestli chcete, tak si dejte like. Nevadí, jestli ho nedáte, klidně si dejte dislike, jo, jako mě nevadí dislike, jo. Mně je úplně jedno, co dáte, jo, hlavně aspoň něco dáte, když dáte dislike, tak já si řekl, aspoň dislike, no tak nashledanou. A já ani moc nechci bez toho dávat, tak